Grab a cartridge from the tray and let's get to work. Čaute lidi, moje jméno je JeffCZ a vítám z dalšího videa. Dneska to bude ze hry. Jo, Job Simulator. Tak a dneska půjdeme po pořadě, takže teď si zahrajeme šefa. Kolik jich tady je? Jo, 17, to je dobré. Tak jo. Furt jsem nějak nespravil tu kameru, ale doufám, že to nějak někdy spravím. Ale tak zatím jdeme do práce. Už to načne nebo ne? Jo, super. Hello, human. This is an accurate simulation of gourmet chef. Ne! Počkej. Uhni. We'll start by making some breakfast. Turn on the grill and let's get frying. Počkej, chci, aby to snědli. Ježiš, tak co mám udělat? Even though humans spend the entire night in a state of low power consumption, they still require food energy as soon as they wake up. Bacon and eggs provide a high energy taste ratio. Takže, kde je maso? Tohle ne. Me volí? Chytu me vo. Ježi, mi se to tady palí. Vajíčko, je tady? Jasně. A jak mě to maminka učila? Ooh, that one's getting pretty well done. Don't Díky. Worry, we'll serve it anyway. Nech si to. Tak. Skořápky. Sníme, tak nic ne. Now put your creations on the plate and you can ring the bell to send it out to the restaurant. Počkej, dáme mu ještě krásný dárek. Já ti nesnaším, kytko. Tak jo, jdeme dál. The smoothie is yes. One of the most efficient forms of human food. Simply take some of your inefficient solid food Sakra. And put it through the blender. Hočkat. Ty vogo, ty to snědli. Blender? Nevím. Ale. Stačí? Joha! Skoro to se tam nevleze. Tak. To fakt šlo? Tak počkej. Tak. Looks good. Pour it out into a cup and then we can serve it. Čekat. Fuj. Jenom si něco uvařím. Aha. Tak nic. Tak jo, co mám udělat? Jo. Hrníček. Jo, nebo já mu něco dám. Tak. Musím si to raštit na ruce, aby mi to sakra nespadlo. Tak. Ještě troška. To hoří, čekaj. Tak, taková trošku stačí. Další, prosím. Jdeš srandu? Tak. Marmeláda. Jsem ready. Moje oblíbené. Ano? Hello, human. Might I trouble you for some tea and crumpets? Tea is a traditional human beverage consisting of heated water and flavor. Let's begin with heating some water using a kettle. Dáme tam mydlo. Tak. Se může, ne? To
sladké. Like most beverages, tea is best optimized for consumption by being placed in a cup. Tak, jaké béčko? No tak to ne. Joha. Joha, ty chceš ještě tohle? Stačí? Co, jaký toaster? To stačí. Počkej, mě by zajímala jedna věc. Jí to? No. Škoda. Tady máte, pane kapitáne, ham. Co to je? Joha. Chceš hezkou list? Ne? Sorry. Tak jo, pojďme dál, co mám dělat. There are several different kinds we could make, but they all start with putting some water in the pot. Nom. Co? Počkej, popcorn? Kam to zmizlo? To je jedno. Tak jo, co mám dělat? Polívku? Tak jo, Ty vogo, já jsem dobrý. Škoda. Co nebudu brát celé. Tak tomu dodá chuť. Umyjeme si ruce, mýdlo nemusíme. Jo, tady je, ne! Skoda. Zatím se naučíme, jak dělat dort. Ok, jak se ti... Ok. Proč ne? Dobrá polivka. Just like Mamba used to make. No, díky. Jo, jsem ready. Next, create a vertical arrangement of organic. You must refer to this as a sandwich. Jo, sandwich, dobře. A kde máš ten tvůj sandwich? Já na to kašlu. Tak jo, máme tam dát, co chceme? Tak jo. Tak. To nebude vadit. Pět ještě. Tak, musí být tady kuřecí kuříčko. Tak jo, a teď dáme ještě. Já pracuju. Vogo, otevři. Tada. To jak se jí? Počkej. Já si musím udělat bottle flip. Ach jo. Kdeme s tímhle. Hop. Yes, bonjour. Hop. Today I brought you a very rare steak. Hop, hop. Je s tím ani nejde trošku. I wish to have it prepared. Mňam, bylo dobré. Tak nic, no. Chceš vajíčko zatím? Ne, že? Ukancej. To je zaple. Trošku pepře ti nebude vadit. Please, human, do continue. I do wish for it to be well done. A ještě trošku soli ti nebude vadit. Horké. Nevadí, když to máš... To musím znova. Jo, jsi znova vopit, proč ne, že? Jo, juice, jo, tohle je juice.
Není tam napsané vodka. Tady. To má sílu. Ne, jsem rozbil svoji hlavu, jsem nějaký halt. Before you played that, did you realize that was famed meat aficionado Meatbot? No jako, myslím, že to je jako fejkové maso. Better slip this on the plate too. Co? Tomu tam nedám, to jsou pravý peníze jako. No. Počkej, dívejte na můj figl. Sakra! Já už ho nebudu píkat. Sakra, počka. Ty vogo, ale moje... Dobře. Tak jo, co tady budem dělat, kamaráde, no, dobré, pojď, kam to zmizlo, jedno. Tady, jak si dělá káva? Hello, it's dobrý den. Can we get some pizza for the kids? Pizza? Okay. Is generally defined as a combination of bread, tomato, and cheese. Chefs would put their own twist bread, on the dish, and an additional food items known as toppings. Let's begin by putting up some homemade tomato sauce. Typical tomato, no. Blender. Počkat. Nejdřív že to musíme opéct. Bzz. Teď to budeme muset udělat tohle, no. Ty baba. Bum, bum. Ha, jsem to viděl. Mikrovlnka. Hej! Ty baba. Bum. Tak. Musí tam být ten sýr. Dobré, došel mi. Tak ale půlku, jo? Protože oni si za to nezaplatili. Nikdo mi tady neplatí. Býval jsem chudý jako kostelní myš, ale furt jsem. That looks like enough to supply the festivities. Send them off to the dining room. Dobré, je to v pohodě. Ježíš, ježíš, stačí jim tohle? Tak jo. Hele, paní, je to velká pizza, jo? Pro vás všechny, jo? Dobré? OK. Ale jasně jsem připraven pro všechny. Ale nežeru naše zásoby. Ale je nezajímá malý Timmy z Happy Wheels. I want sauce. That sauce. I want sauce. Big right. Shack. The Big Shack, budoucí Big Shack. Go sit down now. To je budoucí Big Shack. Big Shack. A nadspis je tam. Dobré. Já jsem nic neudělal. Lepí, lepí, lepí. Oh, one more thing. Timmy is also allergic to worms. Could you just serve the ingredients raw? Nezajem. Nezajem, udělám mu pizzu. Stačí? Už ten malý Timmy si toho užije? Ale ko... Eat up, Timmy. The human made it special for you. Že jo. There's tomatoes in here. I can taste it. Today's special. Hi. Hey, human. Hey, no, no. Out here. I'm trying to propose to my romantic partner. I want it to be a surprise. Can you hide this ring inside a sandwich or something? No, yes, Díky. Hej, mi to nepasuje na prst. Já věděl, že si tě nemám brát.
Ty vogo, nejlepší sandwich. Furt to nemůžu nic podopusit. Jaká je muzika, vogo, už mi stačí, že tam nemám žádné CDčko. Humans of the past would burn music onto primitive storage devices called discs. The details of the to jako fakt si měl uvařit? Make sure you load the disc into the boombox and hit play before you send out that sandwich. I'll take care of things from there. Já nic neslyším. Slyším. What's this, my dear? My sandwich feels much heavier than usual. That's interesting. I wonder if there's something different inside? What do you mean? What's this? Go not to ani nejí. Emotion. Enter a legally binding partnership with me. Oh, of course. I'm the happiest spot in the world. Počkej, hej, ještě mám, ještě mám něco, ty vogo, ale teď fakt jako. Mám něco chybí, kde jsou? Hej, ona nezaplatila své jídlo. No, já to nechci. To je vy? Ty vogo, já jsem... Ježiš, co je? Ne, nedostanete. Human-run restaurants were morally obligated to provide free cake on people's birthdays. But then we have a microwave that can quickly mutate ingredients. Dáme tam třeba chleba, vajíčko. Proč tam je kytko? No, zajímá. Ber to. A vajíčko. Tak, to ti bude chutná, kamaráde. Tak zavři, zavři to! Tak. To si to jak dlouho trvá? No, co si říkal. Tak na... Ježiš. Dostaneš půlku. Hej, to si vezmi sebou. Sniper. Tak jo, co tady potřebujem, šéfe? Okay, kids. Tady byl bych to sníst. Hey boss, that party left a huge pile of dirty dishes. We're gonna need your help to get through these. They're pretty nasty, se nemůžu so make sure you use a good score to sell. Aha, no, tak to nechci. Myslím, že jsem prádelnici, který... Well, that's okay, we'll just take it out of your paycheck. To si děláš srandu? Víte, holky říkali, že holky můžou dělat jenom... Jenom holky můžu dělat dvě věci najednou, já taky. Ježi. Já to i uklidím, dívejte. Ty, au, střeb moje moče. Oče, oku. You there, I need your help. The health inspector's on his way over here. You don't think we're gonna pass inspection. You need to clean this place up. Now make it safe. Ježi, co tady? You can start by destroying all this old food. Jak to mám zničit? Okay, that's one thing taken care of. How about those sprinklers? See that little thing up on the ceiling? Try chucking something at it. See what happens. Mám to. I guess it's not working. Oh well, what are the chances of there being a fire in here anyway? Now we no need problem. To deal with any potential insect problems. Yikes, that's not good. You need to do something about these guys. Get rid of them quick. Zgibneš? Jo, co for rybe? Co mám udělat jiného, diváci? Ten mi spadl. Tady nikdo není. Počkej.
Ty vogo, já jsem se lekl, já jsem to chtěl vyhodit vogo a mě to vyvlatí do ksichtu. Ok. Co jsi to má to? Co, jak jsem tam sekl? Alright then, I'll just tally these results. And it looks like you've passed this time. This time? Saucy healthy inspector. That was a close one. But now we can get back to business. Catch me out though. Hey chef! There's a bot here! Urka Big Chef? Circle? TV show with you? Well, they say it was already booked ahead of time, so... Well, just do whatever they say. Co na... Co to změnil? Já jsem tak poslouchal. Hey, human! I'm TV bot. Já budu věřit potrubí! Já si počkám, já si musím opravit, no... First step is to blend up this protein pill. Let's give a shot of you doing that. Tak jo, Harry Potter. Hey, okay. Great, that was good. Now let's get a shot of you putting this flavor packet in the microwave. Počkej, já to chci vypít. Tak jo, Harry Potter dělá něco s tímhle. It's in there. Close the door and let me get a shot of the micro. All right. Everybody's following along. We got our fully expanded flavor. Bez tak mám. Bez tak to mám dát na to. Bez tak to mám dát na to, ne? Co jsi říkal? Hey, great job, human. Really appreciate it. Na tom nic není. Thank you so much, human. This is some great footage. It's gonna be fantastic. Díky. Já něco dělám, 100%. Hej, on odešel. OK, tak jsem tu sám, no. Hey, human, check this out. I found this rare turbo ghost death Nova pepper. Can you prepare it for me? I like it. H-O-T. How? Co mám dělat? Come on, put some heat into it. Ježiš, já to nemůžu ani sníst, chci zabít, no. Come on, that's not hot enough. Can't you do something else? Já nevím, co mám. Mikrovonka třeba. Já nevím. To je jediné, co máme teplého, jako. Yeah, I guess that'll have to do. Give it here. Hej, tak co bys chtěl jiného dělat? Kam oni furt dochází, aha. Čau. Kde jsi tady vzal? Tak. Hey chef, we got three bots out here who ordered the special. Not sure what that means, but that's what they want. Ordering the special is placing your trust in the chef. Just give those bots anything. Be creative. Mám udělat nějakou speciální věc, tak jo. A můj příspěvek. Another beautiful looking meal, chef. Já jsem nejlepší. To všechno. Jo, nemusíte mi děkovat za nejlepší speciál, jo. They wanted something special and they certainly got it. Nice cooking, human. Díky. Sounds like the guy with the hot dog. Oi, oi, Berto, kamo, Berto. Hey chef, help a bot out here. Woo, thanks, human. You really saved my circuits. No go, já si nechci hrát na hasiče v Job Simulator, tohle není. Dobře, jsem hasič. Počkej, mu to vadí? Ty vago, vezmi to do ruky, tak. Na co ti na tom vadí? A moje oči, a moje oči. No díky, už můžu jít domů.
In the distant past, having your own reality show was seen as the peak of human achievement. Že? Good work, you know. On svoje reality show? Tak go, dělejte, běžte všichni vpříď, jo? Let's get those cameras set up already. What the fuck? Ready to go, boss. You ready, human? Okay, bring in the talent. Nice to meet you, human. Stand Chef bude dělat. Let's get this ball rolling, shall we? So. Okay, we'll start with the meatball scene. And action. What are you waiting for, human? Proč si rejč? These meatballs aren't going to prepare themselves. Co mám dělat? Já nevím, tak mu opeču. Proč je angry, Vogo? To je na tu reality show, nebo já se neposlouchám, co mám vědět? Oh, those look so bad. My neural network associates them with literal garbage. Ty Vogo. So are you going to serve them or just let them sit there and get even more disgusting? Zkuš to mám. Truly despicable. My kids could cook a meal 100 times better than that, and they're graphing calculators. Cut. That was good. Well, great so far, human. I know I can be a little loud on camera, but it's all just part of the Hele, show, you know? Hvězda, přejiš si něco. All right. Vypadni. Scene two. That's the free-form cooking part. And action. You worthless chemical-based meat bag. Get to cooking. Make something cool. Show us what you can do, if anything. Mom, cokoliv, tak jo. Dobré. Umím tohle. So overdone, it could be a meme. Cože? You about finished yet? Hurry up, serve it. Bam. That's what you call me. It's a wrap, folks. Get your retinas checked. Great performance, human. I've got a lot Yippee! Of respect for you. Tak umůžu konečně vypadnout, prosím. Well, you know how to get back to the museum if you want to. Ej, konec! Tak diváci, tohle byl práce šefa. Pokud chcete vidět další Job Simulator, nezapomeňte dát like, po případě odběr. A tohle je konec tohohle videa. Takže čus, zítra nebo příště bude Store Clerk. Čus!